Když jsem tam dělal posudek, když jsem posuzoval stromy, najednou padla velká rána. Já jsem se podíval, ulomila se z řezovce trojtrnného větev, spadla asi 5 metrů vedle maminky s kočárkem a vedle ta stála skoprněla a vedle stály skoprněly asi 50 metrů od té větve děti s dvěma učitelkami a teď se všichni podívali na mě, protože viděli, že tam pobíhám kolem těch stromů. Ten, kdo by měl zážitek, kdyby vedle něj spadla někdy taková větev, tak by pravděpodobně pochopil, že stromy nelze hájit za každou cenu. Prostě pro hlediska provozní bezpečnosti na exponovaných místech jsou pro mě prioritní a nadřazují je všem ostatním funkcím. Samozřejmě, ten strom se dá uchovávat v života schopném stavu ještě dalšími opatřeními. Není nutné hned je likvidovat. Ale pak musíme zvážit, jestli ty opatření, jestli na to máme, a jestli ty opatření budou efektivní a jestli nebude lepší, abychom tedy ten strom, jako každý živý organismus, který už jednou musí dosloužit, odstranili a místo něj tam vysadili jiné stromy. Problém je totiž ale ještě úplně jinde. Problém většiny našich parků, a to tedy musím teď se přiznat, že cituji pana doktora Klaříka, od kterého jsem se to dozvěděl na jednom semináři, který se pravidelně teď poslední roky zúčastňují. Problém většiny našich parků je ten, že se zanedbala péče v minulosti a zejména, že se vedle těch starších stromů v předstihu nevysazují takzvaní, já tomu říkám, náhradníci, kteří převezmou ty ekologické funkce po těch, kteří už jednou doslouží. Takže dneska většina našich parků v republice zažívá situaci, že ty stromy, jestliže ty přestárlé stromy odejdou a odumřou, tak tam vznikne díra a ejhle, je to samozřejmě do očí bijící a občanům se to nelíbí, mně taky ne. Já si myslím, že park je potřeba pracovat dynamicky a předpokládat, že tedy ty stromy tady nebudou. Prosím, jsem napsal posudek, jak jsem ho nejlépe uměl a podrobně jsem zdůvodnil veškeré důvody, proč ty stromy likvidují. A co jsem na nich nalezl špatného a jestliže samozřejmě může přijít jiný znalec, byla tady řada stromů, nad kterými jsem velmi pochyboval, jaký závěr učinit. Pomáhají mě k tomu kromě vizuálních metod a tedy těch metod poklepem a podobně, ještě počítačové zpracování metodou VLA, kdy tedy zadám zjištěné parametry stromu do počítače a podle materiálových vlastností dřívy toho dřeva, mě i počítač zjistí, jestli tedy ten strom například se zbytkovou stěnou 3 cm je únosný nebo není únosný, jestli je teda předpoklad, že se zlomí nebo vykroutí nebo ne, pokud je únosný. Používáme řadu jiných pomocných metod, to není jenom, že se podívám na stromy. Já nejsem pedagog, abych tady dokázal podrobně všechny metody popsat. Já si myslím, že kdo se seznámí s mým posudkem, tam je všechno podrobně vysvětleno, na to si tedy velmi zakládám, abych, pokud navrhnu strom k likvidaci, abych důkladně zargumentoval důvody. Takže to asi je tak nejlepší, já nevím, co bych k tomu vysvětlil.